slyšela všechny předcházející příspěvky, tak jsem za ně moc ráda. Moc vám za ně děkuju. Jsem velmi optimistická, protože všichni napříč se určitě shodnete a přistupujete k tomu velmi státotvorně. Shodnete se, že nám všem musí záležet na veřejných penězích, které vynakládáme. Určitě se všichni shodnete napříč, že dávky dnes, tak jak jsou nastaveny, tak jsou zneužívány a nadužívány. A já se velmi těším na to, že pokud obě dvě novely přijdou sem do sněmovny, tak úplně stejně napříč politickým spektrem se k ním postavíte, protože o tom tyto dvě navržené novely, byť jsou zatím pouze v legislativní radě vlády, o tom tyto dvě novely jsou. Proto s těmi novelami přicházíme, aby se něco začalo dít. Mohlo se už předtím, nezačalo, proto teď s tím přicházíme. A abyste ještě taky před volebním období měli podklady a čísla, pokud je máte rádi, stejně jako já, tak si dovolím říct, že konkrétní příklady, které tady mám, je jich asi 15, týkají se rodin úplných, neúplných, seniorů, zdravotně postižených, jaký mají nároky teď a jaký nároky mají poté. Já zveřejním na webových stránkách ministerstva, aby pokud budete vystupovat do médií, tak abyste nedávali lživé nebo zavádějící informace a abyste naopak působili velmi znale a věrohodně hodně znalé věci a těch návrhů, o kterých budete hovořit, to předpokládám, že velice oceníte. Děkuji moc. Tak, děkuji za vystoupení paní ministryni a nyní mám v pořadí žádosti třech kolegů o vystoupení, takže jako první vyzývám pana předsedu Bartoška a připraví se pan předseda Kalousek a následně pan předseda Michálek. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Děkuji, pane místopředsedo. Ano, paní ministryně, za Lidovce mohu říct, že my jsme připraveni k té diskuzi. A ještě k paní ministryni Dostálové. To čerpání ze strany starostů je proto, že ty podmínky jsou poměrně složité. A já děkuji za tu možnost, že se spolu potkáme, že otevřeme téma Státního fondu rozvoje bydlení. Pevně věřím, že najdeme řešení pro obce, aby mohli budovat svůj bytový fond. Takže děkuji za to, že můžeme tuto situaci řešit. Tak, děkuji a nyní požádám pana předsedu Kalouska. Prosím. Děkuji. V této fázi rozpravy nejsou možné faktické připomínky, proto jsem se přihlásil s přednostním právem, protože jsem chtěl jenom zareagovat na paní poslankyni Aulickou. Ona nám tady řekla, že o tom přece nemá teď cenu diskutovat na půdě poslanecké sněmovny, že to patří někam jinam. A pak čtvrt hodiny zasvěceně diskutovala, argumentovala. Jistě kompetentně, já jsem si ji poslechl s velikým zájmem. Nicméně zase zakončila tím, že o tom nemá cenu diskutovat a že tedy poslanci KSČM budou hlasovat proti programu schůze. Není to prostřednictvím pana předsedajícího trochu nefér, paní poslankyně? Neměli by dostat úplně stejnou šanci všichni? Sedí tady celá řada komunálních politiků, kteří se s tím problémem potýkali v terénu. Jsou tu lidé ze sociálního výboru, z rozpočtového výboru. Já bych si jejich pohled na věc poslechl se stejným zájmem, s jakým jsem poslouchal vás, ale to byste jim to museli umožnit a schválit program schůze, o což vás prosím. Děkuji a nyní poslední přihlášený pan předseda Michálek. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Děkuji za slovo. Já budu tlumočit jenom některé názory svých kolegů, kterým bude zabráněno tedy pronést nebo vyjádřit se k tomuto tématu, protože plánujete zablokovat schválení toho programu jednání, tak kolegové z Karlovarského kraje si stěžují, že tedy opravdu příčinou toho, že odcházejí lidé z Karlovarského kraje, nejsou dětské gengy, ale že tam je špatná ekonomická situace. Tak to za prvé. Ne všechna města jsou jako Ústí. Když už se bavíme o tom, jak to vypadá v jednotlivých městech, tak bych přispěl svojí zkušeností z hlavního města Prahy, které je taky specifické a kde také je problém, že přijdou lidé, kteří
mají sociální problémy a jsou u nich důvody, proč by měli získat sociální bydlení, a to sociální bydlení nezískají. A jedním z těch důvodů, proč ho nezískají, tak je, že Praha postavila v 90. letech za dotace ministerstva nové domy a do těch domů nainstalovala, které patří hlavnímu městu Praze a jsou sociální, jsou dotované, soudce a státní zástupce. Takže soudci a státní zástupci, někteří dneska bydlí v domech, které vlastní hlavní město Praha a platí nájem 60 korun, zatímco tržní nájem je někde kolem 250 korun za metr čtvereční. Takže takovýmto způsobem se nakládá potom s těmi dotovanými domy, které zaplatí ministerstvo, ve výsledku to dostanou prominentní skupiny a ti lidé, kteří potom za náma jako zastupitelema chodí, že by měli mít nárok, aby tam třeba dostali nějakého seniora, který už se nemůže pohybovat, nebo ani nemá takový příjem, aby se mohl dovolit standardní tržní bydlení, tak na ty se nedostane kvůli tomu, že obsadí soudci a státní zástupci, kteří snad mají takové platy, aby si to mohli dovolit. Takže já jsem chtěl poprosit paní ministryni, aby to mohla zahrnout i do toho svého připravovaného návrhu, aby ty městy dotované byty nebyly přenechávány těmto vysokopříjmovým skupinám, ale aby se skutečně dostalo na ty potřebné. Děkuju. Tak. Děkuji. A pan předseda Stanjura, zatím tedy posledně přihlášený. Prosím, pane předsedo, máte slovo. Děkuji za slovo. Já jsem úmyslně počkal, až vystoupí ti, kteří mohou. Musím říct, že je fakt absurdní situace, kdy tři dámy, které k tomu měly co říct, nám sdělili zhodně, že není dobrá doba a místo na to debatovat, aby pak dvě hodiny přednášeli své argumenty a ostatním jejich kolegové a kolegyně neumožní vystoupit. To za prvé. Za druhé, mohl jsem udělat manévr jako kolegové z KSČM, omluvit se, umožnit například místopředsedovi klubu, který je místopředsedou sociálního výboru, aby se svým kompetentním stanoviskem za nás vystoupil. Ale nemyslím si, že to přednostní právo si máme předávat jako peška podle toho, kdo zrovna má tu oblast, která se projednává na starost v těch stranách či klubech. Dal jsem si tu práci a porovnal jsem si první programové prohlášení vlády Andreje Babiše, to znamená této vlády v demisi, s programovým prohlášením, které je zveřejněno, nevím, jestli nakonec to bude nebo nebude v takové verzi, jak to bylo zveřejněno. Těch změn je tam skutečně málo, ale o tom mluvit dneska nechci. Chci ocitovat větu, která je v prvním, nebo respektive v programovém prohlášení první Babišovy vlády a která je v návrhu programového prohlášení druhé Babišovy vlády. Vláda současně prohlašuje, že bude vycházet vstříc kontrole ze strany parlamentu České republiky, kterému je ze své činnosti odpovědná. Jedním z nástrojů, jak kontrolovat vládu, který má k dispozici opozice, je svolání mimořádné schůze. Dnes je to pátá mimořádná schůze v tomto volebním období. U této ne, ale u některých předchozích jsme k ní přistoupili z řad opozice v okamžiku, kdy nebyl schválen bod na řádné schůzi. Jak vláda vychází vstříc kontrole ze strany parlamentu, jak sama píše? Tady vidí, že papír, v tomto případě můj tablet, snese úplně všechno. První tři návrhy schůze, nebo první tři mimořádné schůze proběhly tak, že tak jako dnes vystoupovali pouze ti, kteří mají přednostní právo, a když si spočítáte ten poměr, tak vždycky vláda je v početní výhodě, protože 17, 16 či 15 členů vlády mají přednostní právo, pak funkcionáři stran, předsedové a předsedové klubů, tady je to rozložené rovnoměrně, každá strana dvě, a pak vedení sněmovny, všichni víte, jak je politicky složeno. A přestože vláda současně prohlašuje, že bude vycházet vstříc kontrole ze strany parlamentu České republiky, tak první tři schůze neproběhly díky tomu, že proti návrhu programu hlasovali poslanci Hnutí ANO, poslanci KSČM a poslanci SPD. Nicméně z těchto tří stran je pouze jedna vládní, jedna je polovládní, jsou tam kolegové vlevo, a jedna by chtěla být vládní. Chtěla by být vládní, takže se snaží s tou vládou hlasovat, aby se někdo všiml, že jsou připraveni být vládní. Jo? Takže v tomto okamžiku vlastně
vládní poslanci, polovládní poslanci a rádoby vládní poslanci znemožňují, aby parlament prováděl svou kontrolní roli. My jsme to dneska neudělali, přestože můj místopředseda a místopředseda Jan Bauer je na místě, určitě má za Občanské demokraty co k tomu říct, ale nebudeme hrát tu hru na peška a předávat si přednostní práva. Ale co mi přijde fakt nefér, a to je pro paní poslankyni prostřednictvím pana místopředsedy, zaprvé vzít si toho peška, pak tady s tím přednostním právem věcně diskutovat a současně říct, my jsme se rozhodli, že vy ostatní věcně debatovat dnes nemůžete, že dnes není vhodná doba a vhodné místo. Já s tím i částečně souhlasím. Když se podíváte na seznam poslanců, kteří podepsali tu žádost, tak my mezi nimi nejsme. Nicméně pokud významná skupina poslanců to debatovat chce, tak si myslím, že ta debata zatím byla věcná, racionální. Neobávám se toho, že pokud byl schválen program, že by tón té debaty se změnil v nějaké ostré politické půtky. Já nebudu suplovat práci Honzy Baura, jenom řeknu, že určitě v těch návrzích, a my jsme si vědomi, že jsou návrhy, jsou věci, které mají naši podporu a jsou věci, které nemají naši podporu a jsou věci, které jsou k diskuzi, kde ještě hotový názor nemáme. Připadá mi lepší mít mimořádnou schůzi než seminář. Taková to, jako teď neotravujte mimořádnou schůzi, uděláme si seminář, víte často, jaká je účast, jak je to komplikované, máme jiné výbory, jiné podvýbory, máme nějaké akce v regionech, takže mi to přijde vždycky jako alibistické. Já to taky občas navrhuji, že? Když se něco zdrže, tak přerušíme bod, než proběhne 8 seminářů, rok ušetříme a za rok se k tomu sejdeme. Dneska ten seminář proběhl, měli jsme 3 panelisty, paní ministryně práce a sociálních věcí, paní ministryně pro místní rozvoj a paní místopředsedkyně klubu KSČM. Nicméně fórum nemohlo debatovat. Takový jako zvláštní seminář, kde vystoupí jenom ti řečníci, ostatní je mohou poslouchat, pak mohou domů, možná v kulárech si mohou něco říct u coffee breaku a tím to končí. Už končím i já. A já myslím, že se nemáte bát diskuze. Klidně hlasujte pro program. Za Občanské demokraty případně vystoupí jeden člověk, který se tomu věnuje odborně, dlouze, rozdělí podrobně ty části, které podporujeme, ty, které nepodporujeme, ty, o kterých jsme připraveni debatovat o těch parametrech. Nebo jsme neměli vystupovat, seminář se neměl konat, všechny 3 vystupující měli zůstat sedět, ne, že budou mít svoje půlhodinové vystoupení a upřou právo, respektive jejich kolegy upřou právo ostatním na ta vystoupení reagovat. Pak bych tomu rozuměl, 10-15 bychom odešli, seminář v září, vymalováno. Ale to je poměrně jednostranný seminář, to není seminář, to je prostě přednáška těch, kteří přednášet mohou. Děkuji. Tak, já děkuji panu předsedovi a nyní se táži, zdali je nějaký další zájem o vystoupení. Nemám tedy další zájem o vystoupení, takže nyní budeme hlasovat o celém návrhu pořadu 15. schůze Poslanecké sněmovny, tak jak byl písemně předložen. Takže já zagonguji. Pochopitelně vás všechny odhlásím, takže se prosím přihlašte znovu svými hlasovacími kartami. Tak, já si myslím, že jsme tady již dostatečné množství, abychom mohli hlasovat. Takže, znovu zopakuji, nyní budeme hlasovat o celém návrhu pořadu 15. schůze Poslanecké sněmovny, jak byl písemně předložen. Takže, já zahajuji hlasování, kdo je pro návrh pořadu, stiskněte tlačítko a zvedněte ruku. Kdo je proti návrhu pořadu, stiskněte tlačítko a zvedněte ruku. Hlasování číslo 2, přihlášeno 131 poslanců, pro 52, proti 3, zdrželo se 76 poslanců. Program nebyl schválen.
Takže vážené paní poslankyně, páni poslanci, projednali jsme stanovený pořad 15. schůze Poslanecké sněmovny, kterou tímto končím. A připomínám členům organizačního výboru, že 16. schůze organizačního výboru se koná dnes od 13 hodin. Přeji hezký den. Tak, pane poslanče, vy ještě po skončení tedy. Po skončení schůze já jenom upozornění pro členy UPV. Začneme o půl, ať máme přesný čas, o půl začneme s ústavně právním výborem.